Ahoj, děti! Strana nadepsaná H6 je zakončena třetím cvičením. Toto cvičení zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte, vraťte se, protože porovnáme řešení. Máte hotovo? Než jste se pustili do práce tak jste si přečetli zadání, říkej a napiš. A teď to porovnání řešení. Řekli jste, že na prvním obrázku je vrána. Slovo vrána jste postupně napsali. v -r -a, -n a Pět písmen. Nechybí nám tam R? Nemáme vána? Máme dlouhé A? Výborně. Na druhém obrázku je kuna. Slovo kuna jste postupně napsali. K U N A. Kuna. Výborně. Nic nechybí. Tady je jelen. Postupně jste psali J L Zapomněli jste na poslední písmeno. Nemáte tam jenom jele. Máte jelen. No a poslední obrázek. je. Ano, na něm je pes. P-E-S. Výborně, zvládli jste.